podvečer. Já se jmenuji Michal a budu mít na starost takovou nepříjemnou část tohoto večera, a to je hlášení informací. Jestli už někdo z vás byl na nějakém setkání, tak jistě víte, že informace hlásí vždycky dva lidi. Ale problém byl, že se mnou nikdo nechtěl hlásit, takže tady budu dneska sám. Během přípravného týdne jsem si našel jednoho adepta, kterým byl Jenda Balík, ale ten se rozhodl, že na mě kašle a že radši bude organizátorem této akce. Takže Jendo, snad příště. Tak, dneska tady toho mám opravdu hodně, tak to zkusíme svouknout. Všichni jste říkali, že víte, že máte programového průvodce. Na straně 2 je papír důležité informace. Jestli jste se na něho dívali, tak tam je jedna věta tučně a zbytek normálně. Já vám ji přečtu. Během programu prosím vypínejte mobil. Mě by zajímalo, kdo tady svítil během programu, totiž tady žádný mobil vyplej nebyl. Ale máte štěstí, mě se to líbilo, takže já to upravuju. Takže prosím vás, přeškrtněte si tuhle informaci a já ji nahradím informaci novou. Během programu prosím nevypínejte mobilní telefon, ale uveďte ho do stádia letadlo. Ano? Děkuji. Tak, další informace. Tak, máme tady zákaz spaní pod širákem. Neplatí to jenom v tomto areálu, platí to v celé Olomouci. A tenhle zákaz teda se asi nebude hodit několika lidem, kteří nemají ještě kde spát, což mě mrzí, ale platí to i pro vás. Takže prosím, tak. Ale proč vlastně někteří z vás nemají kde spát? Je to kvůli tomu, že někteří zamykají buňky na svých kolejích. Buňka, to jsou dva pokoje vždycky dohromady. Takže prosíme všechny, kteří zamčili své buňky, aby je zase odemčili a klíče odevzali na centrální recepci, to již ty buňky se nebudou zamykat, kvůli tomu, že ostatní pak nemůžou spát ani venku, ani vevnitř. To ovšem neplatí pro diváky televize Noé, prosím vás, vy si byty zamykejte a klíče si nechejte doma. Tak, kdyby někomu ani nepomohlo to, že se buňky odemčou a stále by neměl kde spát, tak může přijít na centrální recepci, kde se u něho určitě postarají. Totiž když budete spát pod stanem centrální recepce, tak už to není pod širákem, je to pod stanem. Tak další věc je, že jste si jistě všimli, že jsou kromě Jendy jediný, kdo nosí tady tu visačku tady na pódiu. Je to kvůli tomu, že musím. Já jsem se v přípravném týdnu zaručil, že ji budu nosit pořád. Už mě to trošku štve, ale je to fakt důležitý. Já se omlouvám. Já se omlouvám, já trpím na krvácení z nosu. Já jsem vám to teda nechtěl dneska říkat, ale když ono to tak samo vyšlo najevo. Takže občas budu tak si utírat nos, tak doufám, že se neurazíte. Já vám to zkusím říct a vy se otočíte. Takže zkusíme to trochu urychlit, abych vám tady nevykrvácel. Tak, další informace. Skončili jsme u visaček. Visačky jsou velmi důležité kvůli tomu, že napomáhají bezpečnosti této akce. Jistě jste si všimli, že je tady mnoho policistů, kteří se o nás starají. Tyhle visačky teda pomáhají proto, aby nás policisté identifikovali a zároveň jsou všechny posvěcené, takže mají ochranu pro vás. Zároveň ale i tohle velké pozitivum, že jsou posvěcené, má i svoji nevýhodu tahle visačka. Tahle visačka, zvláště u mladých dívek, přitahuje zvláštní individua. Bohužel se nám nepodařilo utajit místo našeho setkání a tudíž všechny zvláštní individua z celého světa se sjeli teď do Olomouce, aby mohli oblbovat mladé katoličky. Takže dávejte na ně pozor. Dále k bezpečnosti vám doporučuji, abyste si brávali karimatky, abyste neměli otlačený zadky tady v areále.
Já jsem říkal, že se budete otáčet vy, ale asi bude praktičtější, když se budu otáčet já od vás. Jestli se neurazíte teda. Tak jinak jsem vám zašpinil mikrofon, tak si ho potom pro programu prosím umyjte, jo, díky. Tak. Tak, zkusíme to dotáhnout. Tak, dále vás poprosíme, abyste sem nenosili velké batohy. Je to kvůli tomu, že se bojíme, že byste měli černý pasažéry sem a my chceme vědět přesný počet lidí, kolik tady bude opravdu. Takže v batohu nepronášejte žádné lidi, prosím, dovnitř. Tak, další informace, už se blížíme ke konci, je, že noční klid je od 24 hodin, teda noční klid je od 22 hodin, ale ve 24 hodin se zamykají všechny školy. Takže vás prosíme, abyste do té doby byli na školách, kvůli tomu, že ve 24 hodin se zavřou, zamčou a už vás nikdo nepustí dovnitř a spaní venku není dovolené, takže to máte blbý. Tak. Další informace je, že toto setkání má svoji aplikaci. Aplikace se jmenuje CSM Olomouc. Teď si ji prosím nehledejte, až zas budu krvácet, tak můžete. Tak a poslední dvě informace. Snídaně se budou vydávat na třech místech. Ti, co bydlí v semináři, tak ti dostanou snídaní v semináři. Ti, co bydlí na kolejích Rošického, tak dostanou snídaní na kolejích Rošického. A ti, co bydlí všude jinde, tak dostanou snídaní na envelope, která je číslo 28. A poslední informace, toto místo, tato krásná pevnost, která je naším bezpečím, má tři východy. Tak vás prosím, abyste používali všechny tři, abychom se tady neušlapali. Takže jeden východ je tam, druhý je tam a třetí je tam. A východy se budou otvírat vždycky hodinu před každým programem, takže můžete přijít dřív a chytnout si dobrý místa na štěrku. Přeji vám krásný večer. Nashledanou.